národů v hlubokém smutku. Vlajky na počest zesnulé královny visí na půžerdi. V poledne se v Británii rozezněly zvony. Charles se dnes odpoledne vrátil ze Skotska, kde zemřela jeho matka, do Londýna. Večer poprvé promluvil ke svým národům jako král Karel III. Smrt královny Alžběty II. Zasáhla nejen Británii. Kondolence přicházejí od vrcholných politiků ze všech koutů světa. Zpráva o smrti královny Alžběty II. Otřásla celým světem. Velká Británie a další země Společenství národů se zahalily do smutku. Davy lidí od včerejšího večera proudí na pietní místa, aby uctili její památku. Období smutku v Británii potrvá ode dneška a skončí až týden po pohřbu. Toto přání vyslovil princ Charles, který je od včerejška znám jako král Karel III. A tak ho v rámci tradice překládání jmen britských panovníků budeme titulovat i my. Alžběta II. Se během 70 let, které strávila na britském trůnu, zapsala do srdcí lidem po celém světě. A to nejen díky laskavému chování, ale i pozoruhodnému humoru. Zprávu o jejím úmrtí proto oplakávají miliardy lidí. Ti se s milovanou panovnicí loučí nejen květinami a zpěvem hymny Spojeného království, ale na Novém Zélandu třeba i tradičním tancem haka. Před Buckinghamský palác už od včerejšího dne míří tisíce truchlících. Shaking. It's like my mum or something, you know, it's a really odd feeling. За те, що ми не виявилися справжніми друзями України. It's just heartbreaking. It's like losing your grandma. She's the only constant we've all had in our lives. I really miss her. Long to reign over us, God save. My jsme před Buckinghamským palácem natáčeli téměř celou noc. Jak to v Londýně od včerejšího večera vypadalo, to uvidíte právě teď. Británie tone v slzách. V pravé poledne místního času se rozezněly po celé zemi zvony, aby uctili památku zesnulé panovnice. 96 výstřelů z děl o hodinu později připomnělo počet let, kterých se Alžběta dožila. Prostor před Buckinghamským palácem se změnil v pietní místo, kam míří tisíce lidí. Velmi rušno tady bylo už včerejšího večera. Hned jsme zamířili před palác, protože jsme s královnou prožili celý život. Jsme velmi smutní. Začala vládnout, když jsem byla malá holčička. Byla dobrá královna.
Je to smutné, ale dožila se úctyhodného věku. Před Buckinghamským palácem jsou v noci davy nejen Britů, ale také novinářů z celé Evropy. Slyšet je tady kromě angličtiny také francouzština nebo italština. Jsem smutný, protože moje máma i celá rodina také z Německa královnu milovali. Moje máma je velkým fanouškem Londýna a Velké Británie. Všude jsou tisíce květin, svíček, vlajek a vzkazů. Přinesli je sem lidé, kteří chtějí jediné vzdát hold ženě, která se stala na desítky let stělesněním britské monarchie. Byla to největší žijící vládkyně. Byla panovníkem celé naší společnosti. Je to obří změna pro naši zemi, to je jisté. O půlnoci začal dav před Buckinghamským palácem řídnout. I tak jsou tady ale stále tisíce lidí. Z Londýna Háta Sasmanová, Televize Nova. No a kolegyně Háta Sasmanová stále sleduje situaci v Londýně. Háto, kolik je před Buckinghamským palácem a podle tvého odhadu v tuto chvíli lidí a jak podle tvých postřehů běžní Britové vzpomínají na královu? Vlastně se ptám na to, jestli na ní vzpomínají jako na symbol státu nebo spíše jako na jakousi morální autoritu, možná morální vzor. Dobrý večer, tak v tuto chvíli jsou před Buckinghamským palácem stovky, možná i tisíce lidí a z toho, co já jsem měla možnost odposlechnout, tak na královnu Alžbětu II. Vzpomínají nejen jako na symbol celé královské rodiny, ale také celé Velké Británie a shodují se na tom, že pro Spojené království je její odchod nejen velká rána, ale také velká změna. Ta atmosféra tady je doslova hmatatelná, lidé sice přicházejí po skupinkách, ve kterých se mezi sebou baví a někdy i smějí. Jakmile ale dorazí před Buckinghamský palác, tak jsou úplně potichu. Před brány položí neslyšně květiny anebo svíčky a věnují pár minut tiché vzpomínky právě zesnulé královně. Co se tady také během dne změnilo, tak to je počet policistů, který se minimálně zdvojnásobil. A to nejen kvůli příchozím z řad veřejnosti, ale také kvůli všudy přítomným novinářům. Ty se totiž smějí pohybovat jen na několika málo vymezených místech a natáčet bez policejního dohledu. Ledu nesmějí prakticky nikde. Británie spustila operaci London Bridge, tedy podrobný plán událostí, které podle protokolu následují po smrti panovnice. Její pohřeb se podle tohoto plánu bude konat za 10 nebo 11 dní. Poté, co se s ní nejbližší rodina rozloučila ve Skotsku na královském sídle Balmoral, nový král Karel III. A další členové rodiny Skotsko opustili a odletěli za svými rodinami připravovat se na státní smutek a povinnosti s ním spojené. Je časně ráno a první, kdo opouští skotský Balmoral, je princ Harry, který se vrací do Londýna za svou manželkou Meghan. Odjíždí i jeho starší bratr princ William, míří za svou rodinou na hrad Windsor. Jako jeden z posledních odlétá král. Tohle jsou jeho první záběry od chvíle, kdy zemřela Alžběta II. Do Londýna pak ostře sledovaný letoun přilétá popoledni. Přímo na ploše Karel III. Vůbec poprvé nastupuje do státního Rolls-Royce s královskou standartou na střeše, do auta vyhrazeného pouze panovníkům. Cestou do Buckinghamského paláce jeho auto míjí tisíce lidí. Na krajích ulice mu vzdávají hold. Někteří se při průjezdu auta i křižují. God save the king! Před druhou odpolední Karel III. Poprvé vchází do sídla britského krále. Po boku jde Kamila, odteď již královna manželka. Odpoledne pak přijíždí na první audienci i premiérka Liz Trussová. Večer pak Londýn čeká první zádušní mše v katedrále svatého Pavla. Té se ale král nezúčastní. Oficiálně Karla III. Za hlavu Velké Británie a dalších zemí společenství národů prohlásí nástupní rada zítra dopoledne. Její zasedání bude poprvé v historii možné sledovat v přímém přenosu. Korunovace se ale nejspíš uskuteční až několik měsíců po královnině pohřbu. Protože královna zemřela ve Skotsku, bude se část pietních akcí konat i tam. Zítra by se podle plánu její ostatky měly vrátit do Londýna se zastávkou v Edinburgu. Velkou Británii čeká obřad, který nikdy předtím nezažila, a to ani při odchodu princezny Diany v roce 1997. Britové pak budou za svou milovanou královnu držet smutek ještě další týden.
Jak už před chvílí zaznělo, rakev s královnou Alžbětou II. By se zítra měla přesunout ze zámku Balmoral do Edinburgu, kde se bude konat i pietní akce za účasti všech členů královské rodiny. A na cestě do Skotska je teď naše kolegyně Kateřina Vodvářková. Kateřino, ty si během odpoledne navštívila několik britských měst. Jak si tam lidé královnu připomínají? Dobrý večer. My jsme dnes odpoledne přiletěli do Birminghamu a vlastně to první, co jsme viděli, tak byla světelná tabule, na které byla fotka královny Alžběty II. S datem narození i s datem úmrtí. Moje první kroky mířily do tamního novinového stánku, protože jsem si chtěla vlastně pořídit na památku alespoň jeden výtisk. Ty noviny byly všechny skoro vyprodané. A když jsem potom procházela letištní halou vlastně s portrétem královny Alžběty v rukách, tak lidé, kteří mě míjeli a všimli si toho obrazu, tak mi věnovali v podstatě takový soucitný pohled. Někteří se pokusili i o úsměv. Cestou do Skotska jsme se zastavili v jednom menším městě, kde byl otevřený úřad, kde lidé mohli podepisovat kondolenční knihu. My jsme se tam zastavili krátce před zavírací dobou. Kondolenční knihu jsem podepsala i já, se mnou tam byly jen jednotky lidí a poté tam vlastně, nebo řekli mi, že během dne tam, ale kromě toho byly těch smutečných návštěv, tam bylo několik stovek. My odsud vlastně tady z místa, kde se teď nacházíme, vlastně cestou do Skotska z města Knutsford, tak tady vlastně lidé mohli své kondolence vyjádřit před městským úřadem, kde je stromek, který lidé zasadili v červnu právě při 70. výročí královny Alžběty II. Na trůně a od včerejšího večera sem nosí také květiny. Co jsem slyšela od místních já, tak jsou hlavně v šoku. Lidé tady věděli, že královna Alžběta II. Na tom není zdravotně dobře, nikdo ale nečekal, že ten konec přijde takto rychle. Ještě v pondělí v podstatě, nebo v úterý jmenovala novou premiérku této země. Jak už zaznělo i v předchozí reportáži, tak plán na to, co se bude dít po královnině odchodu, je daný už několik let a zítra by právě rakev s královnou měla zamířit do Edinburgu, kde budeme i my, a v neděli by tam měl dorazit i nový král Karel III. Z celého světa přicházejí kondolence královské rodině, ale i všem Britům. Na královnu vzpomínají nejen politici, ale také umělci, kteří byli blízcí a obdivovali ji. Například zpěvák Elton John se smutnou zprávu dozvěděl během koncertu a své královně věnoval píseň. Památku královny uctívají i politici z celého světa. Prezident USA Joe Biden svůj vzkaz zapsal do kondolenční knihy na britském velvyslanectví. Měl jsem tu možnost se s ní setkat, než zemřela. Byla to velká a respektu hodná žena. Bývalý britský premiér Boris Johnson zase připomněl královnin smysl pro humor. Vzpomínám si na její radost, když jsem jí řekl, že před 10 lety na zahájení letní olympiády někdo uvěřil, že to byla opravdu ona, kdo vyskočil z helikoptéry. Do Buckinghamského paláce přišel také telegram z Vatikánu od papeže Františka. Ochotně se připojuji ke všem, kteří truchlí nad její ztrátou a modlím se za její věčný odpočinek. Za Českou republiku svou kondolenci připojil prezident Miloš Zeman a premiér Petr Fiala. Myslím, že pro mnoho lidí se stala právě symbolem oddanosti, plnění povinnosti, znešenosti a toho, s jakou grácí se dá zvládat takto vysoká funkce. Její oddaná služba monarchii, nesmírná pokora a vznešenost zůstane navždy v našich srdcích. I přes zuřící válku, ve které Britové jasně stojí na straně Ukrajiny, poslal smířlivý vzkaz do Londýna i Vladimír Putin. V průběhu mnoha desetiletí se Alžběta II. Právem těšila lásce a úctě poddaných a také autoritě na mezinárodní scéně. Přeji novému králi odvahu a odolnost tváří tvář této těžké, nenahraditelné ztrátě. Teď se podíváme k britské ambasádě v Praze, kde je náš kolega Ondřej Špalek. Ondřej, už od včerejška nosili lidé k budově svíčky a květiny. Ukaž nám, prosím, jak to tam vypadá teď.
Dobrý večer, ano, pojďte se na to s námi podívat. Před budovou britské ambasády je v tuto chvíli pietní místo, které je zaplněné spoustou svíček. Je tady spousta květin, jsou tady fotografie a také osobní vzkazy. Lidé sem chodili už od včerejšího večera, přišlo sem stovky lidí různých národností, ať už to byly Češi nebo zahraniční turisté, které ta zpráva o skonu královny zastihla na toulkách Prahou. Bylo mezi nimi hodně Britů a lidí ze zemí Commonwealthu, tedy společenství států spojených pod britskou korunou. Přicházely ale například i celé školy. Třídy. Vlajka na ambasádě je stažena na půl žerdi a v noci se nedaleká Petřínská rozhledna rozzářila britskými barvami. Jak dlouho tady to pietní místo zůstane, to ještě není jasné, nicméně předpokládá se, že minimálně do královny na pohřbu. V budově velvyslanectví za námi už je i kondolenční kniha, která bude přístupná každý den mezi 10. a 16. hodinou. Spousta lidí už ji podepsala dnes, včetně premiéra Petra Fialy, předsedy senátu Miloše Vystrčila, ministra vnitra Víta Rakušana nebo třeba bývalé první dámy Dagmar Havlové. Na královnu Alžbětu II. Vzpomínají ve velkém lidé po celém Česku. My jsme se jich dnes na jejich názory ptali, vzpomínají na ní víceméně v dobrém, vážili si ji. No a v paměti jim třeba zůstal i její styl oblékání. Podívejte se. Já jsem ji měla ráda, mně se líbila. Hrozná zpráva, šílená. Mě to zasáhlo, hodný člověk, skromný, úžasná paní. Byla dobrá panovnice. Já jsem, myslím, neměla problém tak, jak u nás. Víc takových lidí na světě. Já jsem byla v Anglii jako opera, pamatuju si, když se slavili její 90. jak ji tam všichni uctívali, jak se to slavilo. Mně se prostě líbilo, jakoby, že okolo ní nikdy nebyl žádný konflikt. Ve spojení s královnou Alžbětou II. Se Čechům jako první věc vybaví hlavně její garderoba. Barevné oblečení. Klobouka, nějaký barevný kabátek. Hezké šaty, klobouky, byla prostě dáma, no. Byla zvláštně oblečená, vždycky takový to barevný, bylo to hezký a taková slušná. Vy šaty spíš, šaty a ty perličky, co nosila? Ty její pejsci, že jo, ty malý, ty velškorgy. To prostě nádherný. Je to ikona anglické monarchie. To nejlepší. Královna Londýna, no. No co bude z Velkou Británii, říkala. Už to nebude ta Anglie taková, jako byla za ní. Smrt britské panovnice ovlivnila i dění ve školách po celém Česku. Narychlo se měnila výuka angličtiny, dějepisu, vlastivědy, ale i českého jazyka. Jen málo která škola toto historicky důležité téma vynechala. Hodinu jsme začali tím, že jsem dětem pustila God Save the Queen. Základní škola v Husově ulici v Liberci, stejně jako mnoho škol po celé České republice, dnes upravili svoji výuku. Všechny to věděli, některé říkali, že dokonce si poplakali s rodiči. A 9leté děti v zápětí udivovali svými vědomostmi. Co víte o Alžbětě II? Vládla 70 let. Měla ráda psy rasu Korgiho a měla je i v Buckinghamském paláci. V 90 letech jezdila na těch koních, což je fakt neskutečný. Jsme berečili s tátou, protože jsme ji měli hodně rádi, protože jsme byli v Londýně a tam jsme viděli její palác. Berečil jsem, ale pak jsem byl zas rád, že Charles králem. Přemýšlíme, že se tam pojedem kouknout. Žáci 9. třídy začali výuku vzdáním holdu. Teď je nechávám prodiskutovat dopady, jaké má úmrtí královny na Velkou Británii a na svět. Finanční dopady. Bude to pár smutných dnů. Bude nový král. Bude to mít těžší dosáhnout stejného postavení jako královna. Ivan Berka, Televize Nova. Je 27. březen 1996. Historie zcela nového státu v srdci Evropy se píše teprve 3 roky a 3 měsíce. Nadcházející 3 dny mu ale bude patřit pozornost celého světa. Na státní návštěvu právě dorazila královna Alžběta II. S manželem. Podal mě ruku a povídá: ahoj, George. Hned se zeptala, odkud jsme, a stála tady. A ona mi říká: tak to mám tu čest poznat člověka, který fotí věci dřív, než se stanou. Desítkám Čechů osobní setkání s královnou změnilo život. Úsměvné historky i momenty, kdy všem zatrnulo. Nenechte si ujít premiéru unikátního dokumentu z produkce TV Nova Alžběta II. 3 dny v Česku. Dnes ve 20:20 na Nově. Jeho výsost, král britského společenství národů Karel III. Zhruba před půl hodinou pronesl svůj první projev k národům. Při té příležitosti vzdal hold své matce královně Alžbětě II. Oznámil také, že jeho starší syn William bude odteď používat titul princ Velšský. I speak to you today with feelings of profound sorrow. Dnes k vám mluvím s pocitem hlubokého smutku. Během svého života její veličenstvo královna, moje milovaná matka, byla inspirací a příkladem pro mě i pro celou moji rodinu. Jsme jejími velkými dlužníky. Dlužíme jí za veškerou lásku a porozumění.
Královna Alžběta prožila dobrý život. Dostála svému osudu a její smrt oplakáváme. Slib, že bude sloužit celý život vlasti, který učinila, dnes obnovuji. V roce 1947, v den jejich 21. narozenin, slíbila celému společenství národů, že svůj život, ať už bude krátký či dlouhý, věnuje svému lidu. Pro svoji službu vlasti učinila velké oběti. Její oddanost nikdy nezakolísala. Byla laskavá, měla skvělý smysl pro humor a dovedla v lidech vidět to nejlepší. Vzdávám jí poctu. Vím, že její smrt přináší mnohým z nás velký zármutek a mě také. Slibuji, že zbytek svého života, který mi Bůh dopřeje, zasvětím principům naší ústavy. Nastal čas velkých změn. Spoléhám se na svoji milovanou manželku Kamilu, že mi pomůže. Můj následník princ William teď bude držet můj skotský titul, který pro mne hodně znamenal. Bude teď vévodou z Cornwallu a ujme se povinností s tím spojených. Jsem pyšný, že ho dnes mohu jmenovat princem velšským. Děkuji vám všem za vaši podporu. Své drahé mamince bych chtěl vzkázat jedno. Než se vydáš na svoji poslední cestu a přidáš se k mému milovanému otci, chci říct toto. Děkuji. Nový král Karel III. Se hned od prvních okamžiků své vlády snaží dokázat, že britská koruna bude mít i s ním lidskou tvář. Po příjezdu do Londýna totiž nečekaně vyrazil mezi lidi, kteří se shromáždili před Buckinghamským palácem, podával jim ruku, přijímal kondolence a snažil se dát najevo, že smutek prožívá se svým lidem. Po smrti královny Alžběty II. Usedne na britský trůn král Karel III., nejdéle čekající nástupce v britské historii. Je známý především kvůli stovkám charitativních nadací nebo bojem se změnami klimatu, ale jeho obraz v britské společnosti v 90. letech poškodil rozpad manželství s oblíbenou princeznou Dianou. Britskému králi byly 3 roky, když jeho matka Alžběta usedla na trůn. 70 let tak byl jejím nástupcem. Teď v 73 letech se princ Charles mění na britského krále Karla III. Vyrůstal od malička, od raného dětství plný povinností, úkolů, drillu. Musel dobře vystudovat, musel absolvovat vojenskou kariéru. Myslím, že dneska je jeden z nejdokonalejších připravených následníků trůnu, jaké tahle země vůbec kdy v dějinách děla. Svůj dosavadní život věnoval například charitě nebo ochraně životního prostředí. Je patronem, prezidentem nebo členem více než 400 charitativních organizací. Jeho reputace ale utrpěla především v roce 1996, kdy se rozvedl se svou první manželkou, oblíbenou princeznou Dianou. V té době mu mnoho Britů nemohlo přijít na jméno. Ta popularita britské královské rodiny byla opravdu extrémně nízko a nejenom bulvár, ale i společnost viděli jednoznačně ten rozvod jako Charlesovu vinu. Několikrát porušil tradici, podle které se královská rodina nevyjadřuje k politickému dění. Například po ruské anexi Krymu se na veřejnost dostala jeho soukromně pronesená poznámka, že ruský prezident Putin se chová jako Hitler. To je naprosto nepřijatelné. On byl princ čekatel, že jo, a nastupuje ve velmi už pokročilém věku, takže je pochopitelné, že se občas něčemu vyjádřil, protože mohl si také myslet, že vůbec ani nenastoupí. Nový král je vášnivým sběratelem aut. Nejvíce se libuje v britské značce Aston Martin. I u aut ale myslí na ekologii. Jeho veterán jezdí na alternativní pohon. Jeho Aston Martin je opravdu aristokratické auto, které jezdí na víno a sýr. Respektive ono jezdí na směs etanolu, který je zbytkovým produktem při výrobě bílého vína a anglického čerstvého síru. Teď své sportovní i ekologické vozy vymění za královské limuzíny. Marek Bruna, Televize Nova. Jeho výsost král Karel III. Má vztah i k České republice. Ještě jako Charles, princ Walesu, několikrát navštívil Československo a Českou republiku a velmi vřelý a přátelský vztah měl s Václavem Havlem. S Českem ho pojí i velmi vzdálená historie. Je totiž potomkem Přemyslovců.
Do Prahy přijel současný král poprvé v roce 1991. Tehdy dorazil se svou chotí Lady Dianou a velmi rychle si oba porozuměli s Václavem Havlem. On se velmi zajímal o filozofii, ale i o drama, o to, co všechno jako představoval Václav Havel v těch už v těch předrevolučních dobách a měl velkou znalost zdejších poměrů. Z těch záběrů je dodnes patrné, že se tady velmi dobře bavili, že s Václavem Havlem našli velmi rychle společnou řeč. Karel III. Prokázal ještě jako princ Charles velmi dobré znalosti české historie a má k ní prý dodnes velikou úctu. Spolu se svým otcem, zesnulým princem Filipem Vévodou z Edinburghu, chovali zejména velký respekt a úctu k československým letcům sloužícím v RAF. Prince Charles ze svých soukromých zdrojů také přispěl na pomník československých letců zde v Praze. Při další návštěvě Prahy v roce 1992 prokázal, že není jen mužem přísné etikety. Při natáčení dokumentu v hlavním městě se potkal s pražským patriotem Karlem Foštem. Dostal jsem se do kontaktu s jeho štábem, kteří mě požádali, zdali bych něco nepovyprávěl princovi Charlesovi o románské Praze. Pokud běžely kamery, tak byl takový trošku jakoby otažitý. Když ale kamera přestala natáčet, tak z něj byl prý jiný člověk. Srdečný, sympatický a velice příjemný. Říkal, jestli bych si s ním nedal whisky. V té zimní Praze jsme si dali tedy jako panáčka hezky whisky a povídali jsme se. A ještě jedna zajímavost. Současný britský velvyslanec v Česku pan Nicholas Archer byl v 90. letech tajemníkem tehdejšího prince a absolvoval s ním stovky zahraničních cest. Je tedy možné, že až skončí pěta, tak se i díky tomu návštěvy britského monarchy v Česku opět dočkáme. Jan Malina, Televize Nova. Ve čtvrtek krátce před 14:00 odpoledne se veřejnost dozvídá o královnině zhoršeném zdravotním stavu. Její nejstarší syn a následník trůnu se svou manželkou Kamilou jsou v tu chvíli přímo ve Skotsku. Urychleně nastupují do vrtulníku a vydávají se za britskou panovnicí. Ve stejnou chvíli do sídla Balmoral přijíždí i královnina jediná dcera princezna Anne. Na cestu se okamžitě společně vydávají i její další dva synové Andrew a Edward s vnukem princem Williamem. Jeho manželka vévodkyně Kate zůstává na hradě Windsor, protože děti mají první školní den. Informaci o zhoršeném zdravotním stavu královny se dozvídají i členové britského parlamentu, kteří si mezi sebou posílají vzkaz na lístku. Po jeho přečtení je v jejich tvářích vidět znepokojení. Oznámení plánovaného zastropování cen energie se rázem přesouvá na druhou kolej. Prince Harry s manželkou Meghan jsou v tu dobu kvůli pracovním povinnostem v Londýně. Do Balmoralu se ale prince Harry vydává sám. London Bridge is down. Heslo, které v 16:30 slyší premiérka Velké Británie Liz Trussová od zaměstnance královské rodiny. V tu chvíli se přesně podle protokolu jako první člověk mimo královskou rodinu dozvídá, že je královna Alžběta druhá po smrti. V tuto chvíli už je jasné, že královnu naživu zastihla už jen její dcera Anne, syn a současný král Karel a jeho žena Kamila. William, Harry, Andrew ani Edward se už rozloučit nestihli. Půl sedmé večer tamního času k bráně Buckinghamského paláce přicházejí dva zaměstnanci a připevňují na ní desku s oznámením o smrti královny. V tu chvíli se zdrcující zprávu dozvídá celý svět. Hana Jelínková, Televize Nova. Přesnou příčinu smrti královny veřejnost zatím nezná. Její skon byl pro mnohé překvapením, protože ještě před pár dny uvedla do úřadu novou britskou premiérku. Podle odborníků mohlo jít o náhlou zástavu srdce. Její veličenstvo se tento týden při setkání s Liz Trussovou ještě usmívalo. O chvíli později byla Británie bez královny. No, je to docela šok. To je nějak divný, ne? Mě to zaskočilo. Na informace o příčině smrti netrpělivě čekají nejen poddaní, ale i odborníci. Bych chtěl vyjádřit hlubokou soustrast rodině královné. Říká internista z Broumovské nemocnice, který si všiml, že Alžběta druhá ztrácela na váze. Ta nechutenství je v tom věku, člověk moc nejí, celkově jako organismus je slabší. Veřejnost zarazila zejména tmavá skvrna na její ruce. V polovině května na výstavě koní přitom byla menší a další snímek ukazuje, že v prosinci neměla vůbec. To může svědčit o ochabujícím krevním oběhu. Když končetina dostane dostatečný krev, tak tam máte prostě záněty, tam máte modřiny. Královně mohlo vypovědět službu srdce. Náhlá srdeční zástava přichází nečekaně a může postihnout mladého člověka, tak i člověka ve starším věku. Lidé starší 90 let mají navíc už často souběh více nemocí. Osoby pokročilé věku nejčastěji
postihuje celní mozková příhoda. Z kraje roku královna prodělala koronavirus. Buckinghamský palác tehdy vydal prohlášení, že průběh onemocnění je mírný. Jenže později sama přiznala, že nemoc ji unavila a vyčerpala. Už ty plíce v podstatě jsou špatné, mají častější infekci. Navíc podle lékařů existuje procento lidí, kteří jsou náchylnější k tromboze a embolii. Petr Brzek, Televize Nova. Jak už jste před chvílí slyšeli, Televize Nova připravila unikátní dokument, který mapuje třídenní návštěvu královny Alžběty II. V Česku v roce 1996. Diváci se tak mohou těšit nejen na jedinečné záběry z jejího pobytu v Česku, ale i na rozhovory s lidmi, kteří měli možnost setkat se s královnou osobně. Čestná jednotka hradní stráže nastoupila vaše uvítání. Alžběta II. Tři dny v Česku. Tak zní název nového dokumentu o nejdéle vládnoucí panovnici ve Velké Británii. Nápad na vznik tohoto dokumentu přišel nedávno. Bylo to zhruba před rokem, kdy jsme v podstatě náhodou v archivu objevili hodně unikátní materiál z návštěvy Alžběty II. V Praze. Ten den padlo rozhodnutí, že o ten materiál diváky noviny ochudíme a ušlo jenom o to najít ty správné pamětníky a správně vyspovídat. Pro mě byla určitě nejzajímavějším a hlavně nejemotivnějším okamžikem chvíle, kdy jsem se mohla v Řepčíně v Kladrubech nad Labem osobně setkat s Jiřím Kocmanem, kterého s princem Filipem pojilo dlouhé přátelství. A hlavně pana Kocmana pozvala na soukromou večeři i královna Alžběta II., což se jen tak nikomu nepoštěstí. Buďte neobyčejně šťastný, protože tolik času, jak královna věnovala vám, ani nevěnovala americkému velvyslanci. V dokumentu vypovídají i další pamětníci, kteří měli to štěstí se s královským párem osobně setkat. Ona mi říká, tak to mám tu čest poznat člověka, který fotí věci dřív, než se stanou. Hned se zeptala, odkud jsme a stála tady. Premiéru dokumentu Alžběta II. Tři dny v Česku si nenechte ujít už dnes večer ve 20.20 na Nově. Natálie Vašková, Televize Nova. Královna Alžběta II. Si v roce 2012 zahrála v klipu ke slavnostnímu zahájení olympijských her po boku Daniela Craiga v roli Jamesa Bonda. Její účast byla pro všechny obrovským překvapením. Královna s natáčením souhlasila za předpokladu, že řekne legendární větu. Dobrý večer, pane Bonde. Panovnice podle filmařů natáčení zvládla na první pokus. Mr. Bond, your majesty. Good evening, Mr. Bond. Good evening, Your Majesty. Hanebné scény v televizi, ve které zemi oslavovali smrt královny a jak se dočtete na webu TNCZ.